Jsme na nábřeží, ale nemůžeme se tam promáčknout. Všude tady jsou lidové bariéry. Tady jdem normálně jak na nějaký demonstraci. Týpek s lambem to za nás zacáloval. No. Takže jsme v pohodě a rychle mizíme. Tady máme prostě jedno lambo a hned zatím tady jeden vozík s párečkama za 10. To je prostě Čína. Tak co, chtěli jsme vyzkoušet ten největší jakoby čínský metal, tak ho vyzkoušíme prostě. Holky, co ty bačkory? Páreček, ty vole, páreček. Oh, shit. Čínská kuchyně, kámo. Dobro, že jsi to dělal, to ráko vladeju. Co jino, co jino, to je růj nás vyváno. Nový zoubky. Tak já chci 6 knedlíků s krabem. Bych prosil. Tak jdeme nahoru. Fronta je nekompromisní, tak si to musíme urychlit trochu. Není to úplně jakoby pozdní sběr, ale za 30 korun se to dá. Dobrá vyhlídka. Stálo to za to, to čekání. Takže jdeme na pivku, na jednou Budvara. Jdeme na Budvara, hezky. Tady jsme v centru Jugartnu. Je to úplná nádhera. A fotíme a točíme a žerem, nic jiného neděláme. Ještě taky trochu chlastáme, ale to je jen přes noc. A samozřejmě zadarmo. Zadarmo. A taky občas spíme, ale to je jedině přes den. Ale když už, tak přes celý.